Dobrý deň, ahojte, zdravím vás z Hurgady a som naozaj veľmi rada, že dnes môžem pri sebe privítať človeka, s ktorým som už dávnejšie interview chcela robiť a ukecala som ho, že ho dá exkluzívne na môj YouTube kanál. Takže mnohí z vás určite poznáte, toto je Filip, alias administrátor stránky na Facebooku Egypt očima turistu. Nie len, že má toho naozaj precestovaného veľmi veľa, dokonca aj tak klasicky po česky, ak tak môžem povedať, že s batúškom. Nebojí sa chodiť aj sám mimo cestovky. No a zároveň, to je veľká jeho výhoda, že vie po arabsky. A parádne to. Děkuju. Takže vítaj na mojom YouTube, veľmi sa teším, že si prijal pozvanie. A povedz nám, čím pre teba Egypt je taký výjimečný? Čím je výjimečný? No tak jako tím, že jako život v Egyptě je prostě podstatně jiný než u nás. A tak jako celkově v Egyptě vlastně není nikdy jistý nic a tak jako vždycky prostě, když se potřebuji odpočinout, když to mám hodně, tak se prostě jako bych hnedka zbalím a vyjedu. دكتور بناتنا سوا الشمس اكثر ها؟ U teba zohráva skôr teda to, akí sú tu ľudia, aké je tu podnebie, alebo história Egypta, alebo čo teda v konkrétně? Historie ani tak ne, spíš jako by ten celkový život, jaký jsou tady lidi a hlavně slunce a první věc jako moře samozřejmě. Jasné. A zároveň sa nebojíš ani tých žralokov a ideš šnorchlovať. To bych neřekl, že se jako nebojím, ale trošku jako se bojím, mám jako respekt a na otevření moře jako chodím pouze se skupinou lidí, nebo když tam jako nejsem sám, že tam je víc. Sám teda ne. Tak. A to je možno aj tvoja rada pre tých, ktorí sa boja ísť, ale zároveň hláka to šnorchlovanie alebo potápanie, že teda ísť v nejakej skupine, neriskovať to. Určite. A zase na tie cesty mnohých sa možno boja v tom Egypte nejakej bezpečnostnej situácie, alebo ja neviem, dopravy, alebo že sa stratia, že tam nebude signál. Ako to ty riešiš, keď cestuješ? Jako takhle, musím říct, jako ještě před lety, když jsem vlastně ještě, řekněme, přibližně před, já nevím, 4 lety, když jsem ještě arabsky moc neuměl, nebo jsem vlastně jenom vlastně základní pozdravy, tak bych neměl odvahu jako sám sednout na autobus a prostě jako si jako nějak takhle vyjet. Ale třeba loni jsem jel autobusem z Hurgády do Alexandrie sám a potom z Alexandrie vlastně do Marsa Matruh sám. Jako úplně po svých teda. Takže to jsem vlastně tehdy, spousta lidí vlastně říkalo v těch skupinách, jako píšou, že vlastně když mají teďka lenou v té Marsa Matruh, tak byl prý zákaz vycházení z hotelu, že vůbec jako nechtěli pustit. Už jako mě přijde jako poněkud jakoby nestandardní. Já jsem si tu Marsa Matruh jako právě úplně sám. Z Hurgády do Alexandrie to jde 14 hodin přibližně. A potom z Alexandrie do Marsa Matruh, to jsou tak 3 hodinky a tam jsem byl na asi 5 dní a to jsem si opravdu jako úplně bez jakýchkoliv jako potíží problémů sám projel. V té době vlastně tam ještě nebyl ten turismus v Evropě tak jako vlastně to léto, takže vlastně vůbec nebyli zvyklí na to, že by viděli nějakého turistu z Evropy, takže to byla i taková výhoda, že ta Marsa Matruh je opravdu taková ještě neskažená tím turismem. Není len také jednoduché si asi zobrať auto a ísť niekam, hoci kam, ako je to napríklad na Slovensku alebo v Čechách. Čiže odporúčaš, keď takoto naozaj, že miestne linky? Tak vlastně my jsme loni v zimě jsme si vzali auto soukromí, na Zvol 5, jsme vlastně jeli z Hurgády do Geny a potom z Geny do ještě Luxoru. Ale vlastně při každý jakoby kontrole měli spoustu otázek, jako, že proč tam jedeme, kdo jsme, co vlastně chceme. Takže bez těch egyptských jakoby přátel si myslím, že by to pro Evropany asi nebylo úplně vhodné si sám půjčit auto a takhle si jakoby někam vyjet. Které jedla egyptské ti tak najviac chutia, alebo také, které nemáš rád? Já každý den večeřím šakšuku. A to je vlastně takový jakoby naše něco podobného jakoby slovenský vačo. Je tam vajíčko, je tam nějaká zelenina. A dávám si na večeři tak 4 sendviče většinou a za dohromady sendvič stojí 10 liber, takže za 40 liber to je jako 35 korun. A také typické egyptské domáce jedla.
ako je napríklad Makši alebo Molochej a také dám si, když mám příležitost, dám si tak to jako taky mám rád. Já jsem vlastně loni byl u kamaráda Egypťana u něj doma v Ismailii, vlastně mě pozval k ním domů, tak jsem vlastně poprvé v životě žil jako s egyptskou rodinou. Jsem tam byl 4 dny. Jsem vlastně i spousta jídel, který jsem předtím neznal. A čo si myslíš o Egypťanoch? Tak celkovo, ako by si ich opísal, keby sa ťa niekto úplne cudzí pýtal, že akí sú Egypťania? Jaký jsou? Berou všechno podstatně na jako lehčí váhu. Čas tady běží úplně jinak, čas tady není podstatné a prostě netrápí se zbytečnými starostmi jako třeba my. Takže tak bych asi nejstručněji charakterizoval. A máš s nimi iba dobré skúsenosti, alebo skôr naopak? Především dobré zkušenosti. Dobrý den. Možno najvtipnejšiu alebo najzvláštnejšiu príhodu, keby si mohol hodiť? S tím kamarádem, s Mohamedem, jsme loni v létě chtěli jet autobusem z Dahabu do Ismailie. To bylo vlastně v létě, v červenci, 45 stupňů, jako hrozný horko. Nasedli jsme do takového jako mikrobusu, který byl pohodlný, klimatizovaný. A tak jsme si říkali, jako pohoda, tak to bude jako fajn. A oni nám řekli, že teda jedeme do Ismailie. Místo toho nás vlastně odvezli na jih, jako do toho Šarmu. To je tak jako 1,5 hodiny jízdy a pak jako nám řekli, teďka si vystupte a přesedněte se na jiný autobus. To byl vlastně starší mikrobus, nebyl klimatizovaný, ani nešli otevřít okna. Nebylo možné tam dýchat. A tak teda vlastně jsme říkali, že chceme vystoupit, že prostě počkáme na jiný autobus a řidič nám řekl, že jiný autobus není. Ten kamarád už byl úplně teda na pokraji svých sil a vlastně během chvilky ztratil vědomí a omdlel. A to bylo teda uprostřed pouště, kde široko daleko nikde nic nebylo. Nebylo možné. Tak a ani v tom mikrobusu nebyla běžná lékárnička. Jsem teda už se pustil do toho řidiče, co pomohlo trošku, že jsem mu jako hodně vynadal a zdůraznil jsem, že jsem trošku lhal, řekl jsem, že jsem poloviční Američan, protože s Američanů mají větší respekt. Tak jsem řekl, že teda zavolám na velvyslanství jako v Americe. Chtěl jsem už jako volat policii, teda, aby... Tak minimálně tam aspoň to, ale vlastně i kdyby, tak opravdu tam široko daleko nikde jako nic nebylo. Tak tedy vlastně co se dalo udělat je, že jsme ho vlastně mohli jakoby přemístit a vlastně posadit ho dopředu a že ten vzduch aspoň jakoby víc foukal trošku, takže potom jako postupně člověk přišel po té půl hodince, ale bylo to jako hodně velký drama. To bych si opravdu jakoby nepředstavil, že se něco takového může v Egyptě stát. A ty to jako znáš ještě teploty? V létě je špatně. Když jsem tady byl třeba v červenci v Hurghádě, tak jako bylo hrozný dusno. Pak jsem vlastně jel do Dahabu a tam bylo líp, tam bylo příjemně, tam jako trošku fouká vítr. A ktoré obdobie je pre teba také, čo by si možno aj najviac ľuďom odporúčal, že najviac majú z toho Egypta, že aj to more, aj to behanie? Za mě jako nejlepší podzim. Určitě podzim, takový to září, říjen je podle mě jako úplně jako nejvhodnější, že není ani takový extrémní horko a zároveň jako je ještě pořád příjemně a ještě jako moře krásně teplý a dá se koupat, dá se potápět. No a teraz nám práve si priniesol z Čiech trošku ochladenie, mám pocit, lebo tieto dni sa začalo naozaj asi najchladnejších pár dní v roku. Budeme mať vo štvrtok, dnes keď pozeráte toto video aktuálne, tak iba 18 stupňov a 9 dokonca v noci. Čo na tie reči teda, tých ľudí, čo povedia, veď Egypt je v Afrike, vy tu nemáte nikdy zimu. Tak čo by si im odkázal? No, jako já jsem byl v Hurghádě několikrát během Silvestra a během února, března a vlastně v tomto období jsem se nikdy nekoupal, takže na mě to bylo moc studený, ale byl jsem v Marsa Alam v polovině března a možná tím, že to je jako víc na jih a tam bylo moře perfektní. Samozrejme, Egypt je obrovský, takže je rozdiel, či idete hore do Marsa Matru, kde teraz je to absolútne studené, alebo idete dole do Marsa. On se říká, že vlastně Marsa Matru je nejchladnější místo v Egyptě. Chodenie na dovolenku, normálně klasicky cez cestovku. Využíváš aj túto možnosť, keď ideš do Egypta? Když vím, že mám třeba volno jenom jakoby týden, že se nemůžu vzít jakoby delší dovolenou, tak jako jo, tak pokud vidím nějaký jako výhodnější zájezd, tak určitě na ten týden klidně jedu. Buď to Marsa Alam nebo Sharm el Sheikh.
ale když jedu na víc než týden, tak jedu jako poslední. Tak třeba jako teďka mě vyšlo, jel jsem na 14 dní a vyšlo mi vlastně jakoby let tam a zpátky dohromady za 8 000 a tady dohromady, kolik můžu nechat, třeba za těch 14 dní, tak těch 10 000. Samozrejme, medzi Slovakmi a Čechmi je teda veľa milovníkov Egypta, ty ich máš aj na svojej facebookovej stránke, aj na svojom YouTube. Všetky linky samozrejme na Filipa nájdete aj keď si rozkliknete toto video. Ale chcem sa spýtať, je aj veľa ľudí, ktorí tu nie len chodia na dovolenky, ale aj si tu kupujú napríklad apartmány alebo dokonca aj vily. Nevymýšľal si aj ty nad tým, že napríklad na dôchodok máš to ďaleko, ale keby náhodou, že by si chcel zastaviť v Egyptě. Ty vlastně říkala v jednom videu, že máš takovou jako rozpolcenou duši, že nevíš, jestli je pro tebe doma skutečně v Egyptě, nebo jakoby Slovensko. Tak já to mám podobně, že teda jako doma se cítím i teda v Česku a vlastně i jako i tady, ale rozhodně nepřemýšlím nad tím, že bych chtěl něco koupit. To určitě ne. Takže spíš jako chci poznávat jako Egypta. Tak jako mám zázemí teda na více místech v Egyptě, mám lidi, u kterých můžu být. V Hurghadě, v Šarm el-Šejchu, vlastně v Dábu, takže na každém místě vždycky mám lidi, kterým jako opravdu jako důvěřuju a můžu se na ně spolehnout. A máš ráda i nějaké jiné arabské muslimské krajiny, alebo naozaj iba ten Egypt? Jenom ten Egypt. Nikde jinde jsem vlastně ani nebyl. Aha, takže ťa to vlastne ani neťahá, lebo je veľa takých cestovateľov, že napríklad majú radi arabský svet, ale teda obehávajú celý. Ne, já vlastně za poslední řekněme 4 roky, 5 let vlastně cestuju výhradně pouze sem. A čo egyptské ženy? Ty chodíš aj medzi miestnych, takže nenúkali ti nejakou? To bylo na pláži v Hurghadě, se se mnou vlastně dali do řeči jako místní, tak jsme si povídali o jako nějakých jako běžných tématech a po chvilce rozhovoru vlastně ten kluk zmínil, že má vlastně sestřenici, která hledá muže, nebo že oni pro ní hledají muže. A vlastně pak za chvilku za mnou přišla vlastně jeho teta, takže vlastně jakoby mamka té holky a ty bylo tak 24, 25 a byla strašně přátelská, strašně milá a pak mě říkala, že bych se mohl stavit večer, že bych k ní mohl přijít, že někam pozvat. A pak přece jenom jsem říkal, tak jako jo, tak jako čas mám, proč ne, tak se klidně můžeme potkat. Ale jako opravdu jakoby se strašně snažili všichni, abychom ještě v ten den se jako měli sejít a hrozně to plánovali a pořád mě jako telefonovali, já jsem si říkal, proč taková snaha. A pak teda jsme se potkali a jako oni se kvůli mě jako fakt jako hezky upravili. A myslím, že ten záměr byl, že teda hlavně, aby se jako holka mohla dostat jako ven do Evropy. Pohled tvoj na práve na to, na tie zahalené ženy na tých uliciach. Lebo pre ľudí, ktorí nie sú zvyknutí na takúto arabskú kultúru alebo na túto časť tejto kultúry, tak je to možno také zvláštne prvýkrát. Ty si ešte pamätáš ten prvý pocit, keď si vlastne došiel do kontaktu s takýmto prejavmi? Jo. To bylo 2017 nebo 18. 17. Když jsem vlastně navštívil Egypt, tak vlastně moje první setkání, a to bylo uprostřed pouště, široko daleko nikde nic a prostě já jsem se procházel podél moře a vidím oproti mně vlastně dvě ženy, které měly vlastně hijab, zahalení jako v hijabu a šly proti mně. Je to tak jako hrozně jako vylekalo, vyděsilo, že jsem se otočil a šel jsem zpátky, protože jsem měl různý jako předsudky a tak jako spíš to byla taková xenofobie, že tam opravdu jsem... Tak ale nie sa čo vyčudovať, však tie médiá, neviem ako v celej Európe, ale minimálne slovenské a české sú v tomto naozaj jednostranné, dá sa povedať, že pred tou moslimskou arabskou kultúrou veľmi varujú, podsúvajú práve také veci, aké je to nebezpečné, aké sú tie ženy utlačené. Aký je tvoj pohled na vec? Jeden můj vlastně jako kamarád, který ho znám už jako delší dobu, který opravdu je slušný, dá se na něj spolehnout, tak ten třeba mě říkal jeho úhel pohledu, jemu je 29, a rodiče chtěli, aby se uženil s jeho sestřenicí. Takže ať chtěl nebo nechtěl, tak se prostě musel uženit. Ale jako tak nějak spolu žil, že nějak to funguje. Teďka vlastně se mu narodil syn a teda ten má jako takovej úhel pohledu, že vůbec nechce, aby jeho žena nějak pracovala, že chce, aby byla jenom doma a vůbec, že chce si jakoby zajistit ten nějaký důstojný život on a vůbec nechce, aby ona vydělávala peníze, chce, aby byla jako doma. Spousta Egypťanů to takhle chce, že chtějí, aby jejich manželka byla jakoby ta žena, která se má starat o ty děti a vlastně o ten dům.
a že jí vlastně jakoby zakazují jako pracovat. Ale nevím, zase znám spoustu žen, který pracují a který s jako problém nemají. Takže myslím, že to tak jako hodně závisí na té vzájemné dohodě. No ale nemám pocit, že by byli nějak jako diskriminovaní. A čo si myslíš o tých habibákov, ktorí lovia tie staršie alebo majetnejšie dámy, môžu byť aj mladšie, nehovorím, že vždycky je to iba otázka veku a v podstate majú tak sponzorky. Znám hodně takových jako místních Egypťanů, co přesně jak říkáš, že vlastně jako by loví starší ženy. A je to vlastně vidět, jakoby, že to není jako láska na celý život, ale že prostě, že bude vlastně o ty peníze a jde o to, aby si užila. No to kazí meno vlastne všetkým členom, lebo nie sú Egypťania ako Egypťania. Ako aj v každej krajine sa nájdú aj také onakí. A podľa zase určitej skupiny ľudí, ktorých priťahujú práve letoviska, je ťažko hodnotiť úplne všetkých Egypťanov. V Hurghádě celkově se sem sjíždějí opravdu všichni Egypťani z toho vnitrozemí, z Geny, z Luxoru, z Asuánu. A je velmi snadný pro ně sem přijet. A to jsou Egypťani, kteří nemají vzdělání, nechtějí pracovat a oni sem jezdí, protože za tím účelem ještě nevědí, co budou dělat, ale vědí, že tady mají možnost nějak něco vymyslet, aby nějakým způsobem vytáhli peníze z těch turistek, případně z turistů. Ale to třeba v Sharm el-Sheikhu není. To Sharm el-Sheikhu, když se chce nějaký místní dostat, jako nějaký Egypťan, když hledá práci, ať už v hotelech, tak tam si každého prověřují a není pro ně snadný tam přijet. Takže tam je taková vyšší spoločenská vrstva. Takže odporúčanie, ak ženy chcú naozaj takú lepšiu dovolenku v tomto smere. Každopádne mi nedá nespomenúť, lebo to s tým súvisí. Mnohí tí chalani, keď si odmyslíme tých, ktorým by sa robiť nechcelo, ani keby tú robotu mali doma, ale sú naozaj mnohí nútení ísť do Hurghady kvôli tomu, že v tej svojej dedine, dajme tomu, alebo v okolí nemajú robotu, klesá stále egyptská libra, ceny sa zvyšují. Ako to vnímáš ty zo svého pohledu? Jako určitě jo, tak jako bída tady je. Samozřejmě jsou lidi, kteří mají třeba velmi nízký plat a tak jako žijou prostě z jako jednoho měsíce, z jednoho platu na jako další plat a teda nemají žádný úspory. To mě jako překvapuje, že spousta lidí vůbec nemá žádný, ani nemyslí na to, co bude jako za měsíc, nedělají si jako dlouhodobý úspory, protože jsou jako naučení žít jakoby tady a teď. To je, si myslím, velký rozdíl oproti tomu, jak žijeme my. My trošku přece myslíme na tu budoucnost, děláme si úspory, máme nějaké spoření. Co mě na té Hurghádě vadí, je to, že spousta těch místních Egypťanů se vlastně jezdí za tím účelem vytáhnout z turistů peníze jakkoliv, jo? Že prostě nepřemýšlí nad tím, aby si našli slušnou práci. Spousta lidí vlastně píše, že jsou z toho jakoby utrávení, že měl třeba první zkušenost s Egyptem, že takhle vlastně byli tak. A vlastně pak už na základě toho si udělali obrázek o celém Egyptě a už teda říká, že Egypt nikdy víc a nechtěl jsem přijet. Takže tvoje plány ještě povedz úplně posledné na tento rok. Jaké jsou moje plány? Tak teďka jsem v Hurghádě na pár dní. Tady budu asi přibližně, já nevím, 4 dny, ještě 5 dní. A pak vlastně s kamarádem pojedeme asi do Asvánu a pak asi do Síly a možná Marsa Matruh, Alexandrie a zase zpátky. Tak vidíte, ak ste zvedaví na to, ako to Filipovi na týchto cestách pôjde, určite urobí nespočetne veľa krásnych videí a fotiek, tak určite nezabudnite sledovať jeho Facebook, ale aj jeho YouTube, lebo aj ten tu mám. Já jsem pořád čekal otázku, že se mě zeptáš, jaký je význam tyhle věci. A jasne, daj. Tričko znamená Khalili El Musad Ahmedi a je to taková jako větička, která nemá doslovný překlad. A vlastně znamená to něco ve smyslu všichni jsme si rovni, jednejme spolu s respektem a vykašleme se na formality. A ta druhá věta, Kelimni Arabi fi kullu haga, Kelimni Arabi fi kullu haga znamená mluv se mnou arabsky úplně o všem. Já jsem záměrně se ho nechal udělat takhle a pak tady mám vlastně nějakou gramatiku, to je teda tvorba přivlastňovacím zájmem a záměrně jsem si ho nechal udělat, protože jsem hrozně unavený jako dlouhodobě z toho, že pořád vysvětlovat někomu, že teda mluvím arabsky, že rozumím arabsky a když už teda tomu někdo teda uvěří a začne se mluvit arabsky, tak vlastně si myslí, že se učím spisovnou arabštinu, čili já se fakt jako musím rozpovídat a říct prostě několik souvislých vět, aby mi ten člověk uvěřil, že teda opravdu mluvím egyptským dialektem a může se mnou mluvit tak, jak mluví jako s Egypťany.
Jo, takže to je na klobu dole, lebo ja s tou arabčinou som to ešte zatiaľ nedala, ale tak snáď možno aj to raz príde. Takže ja ti chcem veľmi pekne za nás všetkých, ktorí sledujú môj YouTube kanál, poďakovať, že si našiel čas. Ja ti prajem, nech Egypt má pre teba iba samé pozitívne veci a nech si to naozaj užiješ a nech to je teda pre teba ten pravý domov v tvojom srdci, tak ako je doteraz. Samozrejme, máte k dispozícii komentáre, takže nech čokoľvek chcete sa ešte Filipa spýtať, tak dúfam, že si nájde čas a občas pozrie do tejto komentárovej sekcie a bude vám odpovedať. No a pozdravujeme a možno na budúce vymyslíme nejaké iné videjko.